Kleta vata potkala s Ingoustem. Jo. Nebo s druhou vatičkou. A pobarvila se na modro. No. A pak to byla modrá vata. Vata. A pak šli do cukru. A obalila se do cukru. Jo, a byla to sladká cukrová vata. Jo. Jo. A když ta kleta malá, velká, cukrová vata potkala Amálku s dědou, Jak hrajou. pak když ty na ní koukli a řekli si, ty cukrová vato, my na tebe máme chuť. A sníme tě. A sníme tě. A protože byla mátka pomalá, tak ji Amálka dohnala. Donesla jí dědovi a pak jí spolu snědli. Jo, chytání si pyžamo.